Ahoj Englišekři, já jsem Market a v tomhle videu bych vám chtěla pomoct dostat se na vyšší úroveň angličtiny pomocí takzvané Sentence Method, neboli větné metody. Pojďme na to! Tohle video je sice součástí 30. lekce prohlubovacího kurzu Englišekrovského, ale nemusíte být nutně studentem prohlubovacího kurzu, abyste se na něj mohli podívat. Může sloužit všem těm z vás, kteří jsou momentálně někde na Bčkové úrovni angličtiny a chtěli by se dostat dál, chtěli by se dostat na tu pokročilou advanced úroveň. No a větná metoda vám s tímhle může pomoci. Pokud jste koukali na to video k 30. lekci, s kterým pracujeme, Jack v něm říká, že spousta studentů se vlastně učí jednotlivá slovíčka. Jednotlivá slovíčka, bez kontextu, a to jim v podstatě moc nepomáhá k tomu, aby pokročili dál. V podstatě, když se učíte slovíčka jednotlivě, bez kontextu, tak potom předpokládáte, že nějaké slovíčko z češtiny rovná se vždycky nějaké slovíčko z angličtiny. Jenže tak to vůbec není. Ti pokročilejší z vás už vědí, že angličtina je plná frází, kolokací, idiomů, slovních spojení, která jsou úplně jiná než v češtině. A abyste pokročili na tu C-čkovou úroveň, je potřeba se z tohohle vymanit. Je potřeba se toho oprostit a naučit se přemýšlet, myslet v angličtině. No a ta větná metoda vám s tímhle může pomoci. Takže ještě než co si řekneme, co to vlastně je, jak se to dá aplikovat, jak se to dá využít, pojďme si udělat takový malý experiment. Protože samozřejmě nejvíc to pochopíte, když vám to ukážu v praxi. Teďka vám dám 5 slovíček a jejich význam a zkuste si je během chviličky zapamatovat. Jsou to slovíčka damage, což znamená škoda, újma, poškození. Harm, což znamená ublížení, újma, zranění. Injury, což znamená zranění, poranění, úraz. Abuse, zneužití, týrání. Neglect, zanedbání, opomenutí. Damage, harm, injury, abuse, neglect. Můžete si tohle video teďka stopnout a snažit se ta slovíčka zapamatovat. Až budete hotoví, tak si to video zase pusťte a budeme pokračovat v experimentu. Tak jo, jak vám to šlo? Jak vám šlo učení tady těchto 5 slovíček, která mají velmi podobný význam a v podstatě jsou to taková náhodná slovíčka, která je velmi pro vás teďka těžké odlišit. OK, pojďme teďka otestovat, jak jste se je dokázali naučit. Přeložte teďka tahle slovíčka. Ublížení, újma, zranění se řekne. Zneužití, týrání. Zanedbání, opomenutí. Škoda, újma, poškození. A poslední, zranění, poranění, úraz. Stopněte si teďka tohle video a zkuste si ta slovíčka přeložit, aniž byste koukali na to správné řešení. Až to budete mít hotové, tak se zase vraťte. OK, tak jak vám to šlo? Sadím se, že po pár minutách jste byli úplně zmatení, které to slovíčko je které, že se vám to motalo dohromady, pokud teda už nejste pokročili a neznali jste ta slovíčka předtím. No a to je ten celý problém s tím, jak se učit slovní zásobu v angličtině. Teďka jsme se učili slovíčka jako telefonní seznam. A rovná se B. Damage rovná se tohle. Injury rovná se tohle. Tohle rovná se tamto. A když jste to měli přeložit z češtiny do angličtiny, když jste to měli aplikovat do praxe, tak najednou to drhlo, najednou to nešlo. Najednou jste museli přemýšlet a tahat ta slovíčka z hlavy. No a to je právě ten problém toho, když studenti překládají slovo od slova. Snaží se prostě dolovat z té hlavy, místo aby to používali bezprostředně, přirozeně, bez přemýšlení. Co tady chybí? Kontext. Do téhle doby to byla jenom náhodná slovíčka s nic neříkajícím významem. Například damage, škoda, újma, poškození. Harm, ublížení, újma. Harm znamená taky újma jako damage, tak jaký je mezi nimi rozdíl. Injury znamená úraz, poranění, zranění. Harm může znamenat taky zranění. Neglect, zanedbání, opomenutí, abuse, zneužití. To jsou nic neříkající slovíčka, která si nemáte kam zařadit. Takže bez kontextu
vám to nikdy správně nedocvakne. Bez kontextu nikdy nebudete vědět, jak ta slovíčka použít. A kontext je právě to nezbytné, co vy potřebujete k tomu, abyste si vytvořili spojnice mezi tím slovem a jeho významem. Mezi tím, jaká slova se pojí dohromady, aby vytvořili nějaký konkrétní význam. Bez kontextu se to nikdy nenaučíte. Tak pojďme teďka dokončit ten experiment a ukázat si, jak to udělat lépe. OK, já vám teď ukážu 5 vět a v každé z těch vět bude jedno z těch slovíček damage, harm a tak dále. A vy se to zkusíte naučit jako kolokaci, jako spojení slov. OK, pojďme na to. První věta. The storm caused considerable damage in the city yesterday. Čili bouřka způsobila ve městě včera značné škody. Zapamatujte si cause considerable damage. Způsobit značné škody. Cause considerable damage. Další věta. He did more harm than good when he decided to help me. On způsobil víc škody než užitku, když se mi rozhodl pomoci. He did more harm than good when he decided to help me. Zapamatujte si. Do more harm than good. Způsobit víc škody než užitku. Další věta. The injury to his head is very serious. Zranění, poranění jeho hlavy je velmi vážné. The injury to his head is very serious. Zapamatujte si an injury to. Poranění, zranění čeho. An injury to. Další věta. You can't do that. That's child abuse. To nemůže dělat. To je týrání dětí. You can't do that. That's child abuse. Zapamatujte si child abuse, týrání dětí. A poslední věta. His garden is in a state of neglect. Jeho zahrada je velmi zanedbaná. Jeho zahrada je ve stavu zanedbání. His garden is in a state of neglect. Zapamatujte si, to be in a state of neglect, být ve stavu zanedbání, být zanedbaný. To tedy máme. Cause considerable damage, do more harm than good, an injury to, child abuse, to be in a state of neglect. OK. Stopněte si teďka tohle video a snažte se tyhle slovní spojení zapamatovat. Až budete hotoví, zase si video zapněte. Jak se vám tahle slovíčka učila tentokrát? Sedím si, že teďka, když znáte kontext, tak si ta slovíčka mnohem lépe pamatují. Protože předtím to byla v podstatě náhodná slovíčka, která se velmi pletla. Vybrala jsem to docela zákeřně, to uznávám, ale když to porovnáte, z toho kontextu už najednou vidíte, jak to slovíčko můžete použít v praxi. Když jste se to učili jako telefonní seznam, tak to bylo takové abstraktní, nic neříkající, takové prostě, jo, tohle se řekne takhle, ale v podstatě nevím, jak to použít. Tak jo, pojďme teďka dokončit tenhle experiment a přeložte tyhle výrazy zpátky do angličtiny. Být zanedbaný. Týrání dětí. Způsobit značné škody. Poranění, zranění čeho. A poslední, způsobit víc škody než užitku. Opět stopněte tohle video a přeložte si to. Až budete hotoví, zase ho zapněte. Tak jo, myslím, že jste měli mnohem lepší úspěšnost než v tom prvním případě, že tady se vám mnohem lépe podařilo přeložit ta slovní spojení zpátky do angličtiny. Jakou jste měli úspěšnost? Určitě mi napište dolů do komentářů, jak pro vás tenhle experiment probíhal, jak se vám dařilo, vaše postřehy, co vás napadlo při tady tomhle experimentu. Vsadím si, že když jste teďka překládali ta slovní spojení, tak vám nedělalo takový problém, aby vám ta slovíčka jako harm, injury, damage, abuse, neglect naskočila. Na rozdíl od toho prvního pokusu. Takže co z tohohle experimentu vlastně plyne? Plyne z toho to, že když se učíte slovíčka jako telefonní seznam,
Sice se naučíte nějaké anglické slovíčko, ale nemáte ani ponětí, jak ho použít. Samozřejmě jsou slovíčka, u kterých není žádných pochyb, jako třeba názvy měsíců, nebo názvy dnů, nebo číslovky, nebo barvy, nebo zvířata, tam není žádných pochyb. Ale pak jsou slovíčka jako tady tahle pětice, harm, neglect, abuse, injury a pak ještě jedno, které to bylo, damage, kde je to docela sporné a vy najednou nevíte, jo, sice to slovíčko třeba znamená újma, ale v jakém smyslu újma? Jak ho můžu použít? Protože není újma jako újma. Takže tohle se díky té sentence method v jedné metodě naučíte. Přímo z toho kontextu, z té věty se učíte, čili vy v té větě už rovnou vidíte, jak to dané slovíčko je použité a s jakými dalšími slovíčky se pojí, aby vytvořilo určitý význam. Protože už jste si určitě všimli, že v angličtině ne všechna slovíčka se pojí se všemi. Pojďme si to ukázat na příkladu. A když byste měli přeložit úplně jednoduchou větu jako mám hlad a šli byste podle té logiky A rovná se B, tak byste to přeložili slovo od slova jako I have hunger. Jenže to není vůbec anglicky. Správně by to mělo být I am hungry. Čili vy si musíte uvědomit, že ten význam se nevyjádří pomocí have, mít, jako v češtině, ale pomocí slovesa být, být hladový, be hungry. No a takhle ta větná metoda vám vlastně pomůže. Když se koukáte na nějaký úryvek třeba z knížky a vidíte tam nějaké nové slovíčko, podívejte se, jaká další slovíčka se k němu pojí a jaký význam spolu vytvářejí. No a v tom spočívá celý ten trik. Naučit se pomocí toho, že se budete učit z celých vět se silným kontextem, jaká slovíčka se pojí s kterými, aby vytvořila jaký význam. Takže cause considerable damage. Už to není jenom damage, nic neříkající, újma, poškození, ale způsobit značné škody. To už je konkrétní, to už se dá naučit a rovnou použít. Takže učte se ten jazyk z kontextu, z celých vět. Vytáhněte si z toho ten význam a naučte se to, pokud je to pro vás užitečné. No a potom to samozřejmě dejte do praxe, dejte si to na Memrise, dejte si to do Anki třeba, pokud používáte. A snažte se to dát do té své aktivní slovní zásoby. Tím, jak vidíte, že to dané slovíčko je nějak použité ve větě, že se pojí s ostatními slovíčky a vytváří nějaký konkrétní význam, se také učíte i gramatiku, protože vidíte, co ta celá věta vyjadřuje a jaká gramatika je tam použitá k tomu, aby se to vyjádřilo. Takže ta větná metoda je velmi, velmi užitečná. Neučit se jednotlivá slovíčka, ale učit se kolokace, fráze, slovní spojení z celých vět. Třeba když se chcete naučit sloveso počkat, neučte se jenom sloveso počkat, ale naučte se ho rovnou i s tou předložkou, nebo s předložkami, pokud jich je víc. Počkat na někoho, to je, že jo, nejčastější spojení s tím slovesem počkat. Wait for something or somebody. Když byste to překládali do slova, tak vám vyjde nějaký paskvil. Wait on somebody sice něco znamená, ale znamená to něco trošku jiného. Takže učte se z celých vět, z nějakého silného kontextu. Vytáhněte si z toho to užitečné. To je větná metoda. Velmi jednoduchý princip, ale hodně, hodně efektivní. No a samozřejmě tím to nekončí. Potom tu slovní zásobu, kterou si vytáhnete z těch jednotlivých vět, dejte si ji třeba do Memrise, nebo do Anki, nebo do nějaké jiné aplikace, kterou používáte. Procvičujte si to v samomluvě. Zkrátka to aplikujte, dejte to do praxe, abyste to pak byli schopni použít, abyste to měli v té své aktivní slovní zásobě. Takže to je větná metoda, velmi doporučuji vyzkoušet. Tak jo, dejte mi vědět, jak vám šel experiment, jaké jsou vaše postřehy, co si o tom myslíte, jak vám tahle metoda případně pomohla posunout se v angličtině zase o něco dál. No a to je ode mě všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že vám pomůže dostat se na tu C-čkovou úroveň a držím vám všem palce. Mějte se hezky a učte se anglicky efektivně a zábavně. See you soon!